Nazdar všichni, vítám vás u nového dílu ze hry Kingdom Come Deliverance. Máme tu další den a dneska to bude velmi náročné, jak jsme si už minule říkali, protože budeme hned z rána mít spoustu povinností, například v rámci questu Pana Marie Sázavská neboli Johanka a to DLCčko, máme ji ráno vyzvednout v klášteře. No a potom samozřejmě tu máme ještě další úkol, a to pro pana Ptáčka, máme se zúčastnit turnaje a v podstatě jeho jménem bojovat, což nejde úplně tak jakoby lehce všechno dohromady. Tak já doufám, že ta Johanka mě ráno to v pohodě pořeší, no a tím pádem, že budu moct to teda jakoby splnit, jo, doufám, že to všechno půjde a to by bylo fajn, protože já samozřejmě musím ještě jet tu cestu ze Sázaví do Ratají a doufám, že mě to teda nezabije víc času, než jak se patří. Dneska se teda na to zrovna vrhnem, protože myslím, že tady ani nic nemám, nějaké další vlastnosti, to je v pohodě. Zvířečností jsem na tom regulérně v pohodě celkem, i když jsem ještě trochu zdebilnělý, protože jak mám ten perk noční můry, tak mě to něco může kazit, ale zatím docela dobré. Takže asi vyzvedneme tu Johanku, nestrácíme čas, doufám, že ona brzy vstane, ať mě nezdržuje. A ona už se modlí, to je hustá. Tak pojďme na to. Zdravíčko, Jindro. Tak, dobré Jindro, tak jsem tady. Brítro, tak jsem tady. Vyrazíme? Dík, že jsi přišel. Věděla jsem, že mě v tom nenecháš. No, tak jdem. Radši se zeptám, já s toho mám blbý pocit. Já jsem se teď díval mimochodem na tu novou trilogii, no novou, tak novou v uvozovkách, Mr. Jan Hus, nebo Jan Hus prostě, to je z roku 2015, nemyslím, že tak to není až tak nová, ale nová oproti samozřejmě z 50. myslím, že let ten klasický Jan Hus, jak je ten film, historický, tak z toho mám prostě blbý pocit, jo, jako chápu, že to bude něco v podobném asi duchu, těžce inspirováno a jako to, co tam zažíval ten Jan Hus, tak to opravdu si myslím, že Johanka by mohla zažívat velmi podobně nyní, nechce se mě do toho moc jít, takže pojďme jí to zkusit ještě rozmluvit. Vážně myslíš, že je to dobrý nápad? Já nevím, ale musím vykonat, co po mně pana Marie žádá. Vyser se na to. Řekněme, no jak myslíš. No, jak myslíš. Naschledanou. Tak, moje drahá... Hej! Přítelkyně, mohl bych projít, dík. Tak, mám jí doprovodit. Mám jít s tebou pěšky, nebo pojedem na koni? No, asi pěšky, dobře. Jaký je život tady v Sázavě? Tak nějak stejný jako ve Skalici, teda... než se to tam stalo. Teď je tu poklidněji. Většina prací je hotová a všichni čekají, jaký budou žně. To se tu pak nikdo od rána do večera nezastaví. Modlím se, aby byla dobrá úroda, abychom měli zásoby na zimu a dostatek osiva na jaro. Pravda. Párkrát se neurodí a hrozí tu hlad. No tak, snad se zadaří. Každý zrno se počítá. Zvlášť teďka, když tu všude rajzujou všelijaký bandy... a ta veliká armáda. Doufám, že pan Racek a pan Hanuš vše vyřeší ještě před sklizní. To jo, jestli tu ty nájezdníci budou řádit ještě dlouho, tak tu splundrujou celý kraj a co my potom? Nejlepší by bylo zásoby schovat. Zakopat je pod zem, aby je zloději nenašli. No jo, ale co když budou lidem vyhrožovat? To každý radši dá, než aby mu stavení zapálili a nebo dobytek odvedli. Dobytek se dá schovat do lesa. Táta mi o tom kdysi vyprávěl. To asi jo. Ale stavení neschováš. Nebo rodinu. Co když ti vemou děcko a budou vyhrožovat, že ho zmrzačej? Nebo hospodáře, se zlámanýma rukama toho na poli moc neuděláš. A v zimě je takový zranění ještě horší. To seš jednou nohou v hrobě. Pan Racek by to však nikdy nedovolil. Přijel se svou posádkou. A ti šmejdi, kteří by obtěžovali jeho poddané, by brzo viseli na nejbližším stromě. Já bych byla radši, kdyby prostě všichni odtáhli a dali nám pokoj. Co když se ale nikam nepohrnou? Pak je jedinou odpovědí studená ocel. Vy chlapi byste se taky furt řezali. Toto budem obcházet půlku Sázaví do prdele, já nemám čas. Kolik je hodin, ty náno? No, ty vole, už bude 8. Jak to vypadá v infirmáriu?
Dali vám aspoň nějaký ty groše navíc? Bohužel. Až do svatého Havla prej už nic víc nebude. Ale svatý Havel je ještě daleko. No právě. Na Havla se jim sejdou platby z okolních vesnic a od osedlejch sedláků. Některý mají povinnost dát třeba kuřata, vejce nebo jiný věci, ale spousta z nich platí v groších. Tak pak snad daj víc. Tyjo, prosím vás, zaberte, tyjo, ještě nám chybí jako dlouhá cesta, tyjo. Na rinku, to znamená úplně tam ve vesnici, to je úplně v prdeli, to než tam dolezu. Když už jdem na rynek, mohla bych rovnou nakoupit maso u řezníka. Zapomeň. Nakupuješ takhle často? Vždyť si říkala, že musíte šetřit, kde se dá. To sice jo, ale to bys nevěřil, co ti mniši nevymyslej. Jak to? Oni mají totiž zakázáno jíst červený maso, víš? To jim nakázal svatý Benedikt. No, to jsem nevěděl. Já taky ne, jenže to není všecko. Ani ona. Mají totiž výjimku. Když jsou nemocný, tak maso smějí, aby se rychlejc uzdravili. V takovým případě to potom hřích není. Aha. No takže některý z nich každou chvíli chodí se všelijakýma bolístkama. Aby si položili v infirmáriu a nadlábli se masa. O mnichy se samozřejmě musíme postarat přednostně, takže se musí jít za řezníkem a pak nejsou peníze na ostatní věci. Jo, jo. Každý den se člověk naučí něco nového. Dokonce se povídá, že se kdesi nějaký mnich snažil chovat prasata ve vodě. Proč by to dělal? Aby ukázal, že jsou to vodní tvorové. Vodní tvory totiž ti mniši jíst smějí, takže můžou ryby, ale třeba i bobry a tak. To je dobrý. Nikdy bych na něco takového nepřišel. A jak to dopadlo? To nevím. Asi se utopili. Stejně je to dobrý. To si budu pamatovat. Pomodlím se za tvůj šťastný návrat. Jako vždy. Ale v Kutný hoře žádný kostky. Řekni, jaký to vlastně je ve službě u pana Racka? No, je zázrak, že mě vůbec přijal, když jsem ve Skalici ztratil jeho meč. Jinak je to skvělý. Pro někoho jako já. O všechno jsem přišel a on mi dal druhou šanci. A svým způsobem i novej domov. Jo, rozumím. No, nechceme běhat. Já bych popoběhl, ne? Co říkáte? Jako mě utíkají hodiny. Tik-tak, tik-tak, tik-tak. Já potřebuji makat, já potřebuji... Jsem ráda, že se schytil u pana Racka. Že máš tady na světě za svý místo a tak. Jo. Ale neboj. Ty svý místo taky určitě najdeš. Doufám, že jo. No. Jako na rinku bych úplně to tvé místo nehledal, teda, protože tam to asi bude docela kruté. Jak tam začneš vykládat nějaké řeči, tak budeš ještě zakací. Poslyš, když tě navštíví pana Marie, jak vlastně, jak vypadá? Už jsem ti to říkala, úplně jak z oltáře. Prostě se objeví v takový zlatavý záři a v modrým plášti. A potom? No potom mi pokyne a pak se začnou zjevovat různý věci, jako takový všelijaký obrazy. Trochu vypadají jako ty, co jsou vymalovaný v kostele, ale pohybujou se. Žhnou ohněm a září spoustou barev. A zlatou září. Páni, to je teda něco. To je tak reálné, no. Akorát, že lidi to špatně ponesou, si myslím. Ty, já si myslím, že to je fakt blbý nápad. Jak se vlastně daří Matějovi? Pořád stejně. Leží v horečkách a nic nepomáhá. Bojím se o něj. Zlepší se to, neboj se. Je to odolný chlapík. Žádná horečka ho nepřemůže. Snad máš pravdu. Vlastně, řekla bych, že ta horkost trochu ustupuje. Ale nevím, jestli to není spíš mý přání. Jako je to krásný, že se tak procházíme a kecáme o něčem jako známém, zajímavém, ale... Johanko, co budeš vůbec na tom rinku dělat, až tam dojdeme? No vlastně, jsem o tom ještě moc nepřemýšlela. Musím lidem nějak předat poselství od Panny Marie. Takže si asi někam vylezu a pak jim řeknu, co jsem viděla ve snu. Jako to dělávají ti kazatelé, co vždycky chodí po kraji. Aha. Dělala jsi už někdy něco takového? No... To dopadne. Pane bože. To je. Jindro, já mám trochu strach. Nikdy jsem před lidma takhle nemluvila. Vůbec nevím, co mám říkat.
Vždyť se mi všichni vysmějou. Aha, tak já ji nemůžu. Jo, říct nic. To je na hovno. Já jsem chtěl říct, tak se na to vyser. A tam je buď seber se, nebo pana Marie tě povede. Ne, já řeknu, já ti poradím, já ji s vámi zkusím zmanipulovat a říkat něco, co prostě se hodí, aby ji ti lidi brali minimálně normálně. To zvládneš, neboj. Lidi zbaštěj kdeco, věř mi. Prostě začni něčím, co je zaujme. Třeba tím, jak tě navštívila pana Marie, to by mělo zabrat. No a jak máš jejich pozornost, tak na ně vybalíš to důležitý. Jasný jak facka. Možná pro tebe. Tak si tam jdi sám, když si myslíš, že je to tak snadný. No jo. Jenže mě si pana Marie nevyvolila. Vzpomínáš? Neboj se toho. Lidi chtějí vždycky slyšet nějaký neobvyklý věci. Budou ti viset na rtech. A já tam budu s tebou. Tak dobře. Díky, Jindro. Jednoduchý jako facka. Tak jo. Dobře. Jdu na to. Naschledanou. No, pojďme. Doufám, že už budeme přímo ve hře a že to nezabere moc hodiny. Musím jít fakt na ten turnaj, tyjo. To je hrozné. Já mám diář nabitý. Pana Marie. Pana Marie ke mně přišla. Ve snu. A ukázala mi věci, jaký jsem nikdy neviděla. Takový veliký město. Bylo veliký a krásný. Krásný a veliký. Zatím to má úspěch. A mělo spoustu věží. Vysokých věží zalitých zlatým sluncem. A kolem toho města byla ohromná hradba. To všechno mi ukázala. Pak ale celé to město zachvátily plameny. Země se začala otřásat a brána pukla. V zemi se otevřely díry a vyskákaly z nich šelmy pekelný. Ty pekelníci pobořili hradby a tou branou vtrhli do města. A všechny hříšníky ty šelmy pronásledovali. Do jejich hořících těl zatínali svý tesáky a bez milosti je rvali na kusy. A hříšníci křičeli a utíkali. Ale marně. Ale pak se zjevila naše paní. Marie. Svatá bohorodička. Město přikryla svým pláštěm a plameny tím zadusila. A všechny ty šelmy pekel zahnala. Kající se hříšníci z města vystoupili a k paně Marii se modlili. A za svou záchranu jí děkovali. Toto jsem uzřela a věřím, že nejen mně bylo tohle poselství určeno. Je to varování pro nás všechny. To my jsme ty hříšníci a to my musíme znovu vystavět ty pevné hradby. Ne ze dřeva ani kamene, ale z našich ctností a lásky k bližním. Každej, kdo se choval nečestně a hřešil, se teď musí kát a jen dobro činit. Jako dobrá řeč, jo? Nebylo to nic snad kacířského, že by jako nějak blbě tlápala, tak doufám, že to se to dobře vezme. Sakra, ta ženská to jodá. Byla ta, ale dobře, kde je Johanka? Ta holka teda umí.
Myslím, že říkala, že se na nás pana Marie hněvá a byla to... Jak jsem slepý, kde je ta Johana? Nebo už můžu jet? Že s ním můžu pokecat jindy? Ne, je tady, že? Až nebude zaneprázdněná, takže s někým háže řeč, kde je ta? Hovadiny to byly! Jenom další šarlatán. Hovadiny to byly. Vala. Mám takovej problém. A kam se obrátit? Ale když jsem tě slyšela. Vždyť jsi ještě před chvilkou mluvila o pomoc. Teď ne, prosím. Nemůžu. No, jde o mýho muže. Krejčí. Dobře teda. Ale rychle prosím. Je na mě hodnej. Živnost vede poctivě. Jo, proč to přeskakuje ty dialogy do prdele? Pořád ale hraje kostky. V noci vysedává a nejednou už prohrál velký peníze. Chci, aby toho nechal. To mě moc mrzí, ale... Mě taky, kolik je hodin? 10, do prdele, nestihnu ten turnaj. Sama už si nevím rady. Tak jsem si myslela, že ty... Děkuju ti. Děkuju. No, tak dobře. Zastavím se za tebou, jestli najdu volnou chvíli. Koukejte na ty rabiáty. Jdou po nás. Cože? Ty rabiáty. Jindro, to jsem ráda, že se stavil. Hele, já jsem teď trochu trapu, takže já můžu za tu Johanu jít, jo? A můžu jít jindy. Hele, já teď nemám čas. Já to zkusím udělat, já to posunu, jo? Já se s ní promluvím potom, zapískám si na koně a jedu rychle do Ratají. Doufám, že jsme to jakž tak stihli. Teď přemýšlím, kde jsem, počkat, rychle, ať to zvážím co nejrychleji. Jo, dívejte se na to, já tady dělám 10 věcí naraz, pak jsem v prdeli, Rataje jsou v hajzlu, tady se musím přihlásit. A to musím nyní, toto je co? Jo, překaž popravu, no tak to nemůžu ani dělat. Takže... Já tu musím zdrhnout, jasně, odsud, vyjedu, tady to přejedu, ledečko. Jo, to půjde, hele, to půjde, ale musím jet hned. Johanko, já dojedu, jo, neboj. Pak si to řeknem, prosím tě. Tak, já teď já valím, jsem zvědavý, jestli to stihnu, jako mám na to 2 hodiny asi, jo, to je úplně v hajzlu. A je to všechno kvůli tomu, že prostě se to nedá stíhat, takže já to tu stočím potom doprava. No a doufám, že ty Rataje stihnu, ty brďo. No a tady to úžasné stvoření, které tu vidíte, se jmenuje Kůň a je to můj stínovlas, který mě totiž neskutečně dovezl, je v podstatě asi něco jako 11.40, on mě stihl dovést na turnaj, takže to je úžasné a já mám asi pár minut, abych se ještě tady u Herolda stihl přihlásit, tak pojďme na to a zabojujeme za pana ptáčka. Zdař Bůh, co potřebuješ? Bojovat. Rád bych se přihlásil do velkého turnaje. Dobře. A to zápisný už máš? Pan Hanuš nařídil, že každý zúčastněný musí zaplatit 3 groše. Jasně. Jasně. Tady to je. Píšu si tě. Jindřich? A ještě jakou zbraň si zvolíš? No, asi krátký meč a štít, to by mohlo být fajn. Rozhodně krátký meč a štít. Dobře. Rovnou se připrav. Seš na řadě. Dobře. Tak pojďme na to. Oni sice by mě tu už měli znát, už jsem to tu vyhrál, že? Když jsem porazil i Černého Petra, ale chápu, že rychle zapomínají. Prvním bojovníkem bude Jíra z Benešova zvaný Slaneček. Žoldák z povolání. A jeho protivníkem bude Jindřich ze Skalice, družiník pana Racka Kobily. Přivítejte bojovníky. Je ticho, ne? Tyjo, bych čekal trochu ovace. Soupeři jsou již v kolbišti, takže první souboj může začít. Turnajníci předvedou dovednosti s krátkým mečem a štítem. Ano, mám nachystáno, super. Tak pojď, Jiro. Jíra z Benešova.
Ty býváš kousek od Praglu, jo, ty vole. Tam je zkoušíš, ty lůzo zasraná. Tuma! Jo, prdele. Já tě proplesknu zrovna, aby ti to nebylo líto, ty magore. Tak. To zkoušíš, vole, tady. Jo, ty budeš tak makrovat, jo. Oho, ty jsi nějaký akční, ne, Holandu. Jo, ty budeš dělat to stejný, jo? Tak počkej. Uvidíme, jestli se umíš tak bránit takovým rychlým útokům. Jo, tak umíš docela, jo? Počkej. Co to je, vole? Takový dement. Ty jsi nějaký Mr. Shermu, kreténe, nebo co? Že umíš takové věci? Vedle! Chcem tě sejmout, ty pako. Tady máš to vedle, ty kriple. Tady máš, tahni. Ti dám vedle, budeš si ze mě dělat kozy. Boha jeho! Tady máš, tahni. To je, už ti dochází dej. Tak to dostal, ty vole, a už se vezeš, kriple. Už se vezeš, ty hovno. První vítězství v dnešním turnaji získal Jindřich ze Skalice. Děkujeme. Pojďme druhé kolo, ty lůzo. To bylo povedené, ty vole. Louskáček mu trošku otočil hlavu. Jo, sekírka, jo, pan dřevorubec. A druhý souboj bude neméně zajímavý. Tím vůbec neumím. Rozhodne o vítězi. Připravte se, pane Hanuši, na utkání se sekerou a štítem. Dobře to sledujte. Bude to námáhavé, protože neumím vůbec se sekírou. Já mám asi level 2. Boha jeho. Jo, to jsi vybral schválně, co ty mrtko, protože s tím neumím bojovat. Tak se ukáž, ty sračko. Aha. Panáček se už vystrkuje růžky, co? Počkej, já tě proplesknu, ty zmrde. Máš, ty vole, máš nějakou počechranou helmu, kámo. Jo, ty budeš tak se odhalovat, jo. Pozor, ty jsi jaká kočka. Já tě proplesknu. A to jsem jako, o, dobře, já jsem to netrefil a pak už jo. Nahni, ty nečum. Tak ty retarde, tady máš další do tlamy. Další, jak se ti to brání, jak se ti to brání, co? Tlamo. Co to tady, jak ho nemůžu trefit, když se otočí, to snad není pravda. Ty krávo, tak ty z mě propleskal, ale zrovna z mě asral, jako. Musím říct, to jsi posral, ne? Ty svině zasraná, ty proplesknu tu tlamu, ty sráči. Jak se ti to líbí, co? Srád lidi. Hajzle. Tady máš. Dobře, tahni do prdele. Vítězem druhého klání je... Pako. Jindřich ze Skalice. Jasně, nějaká mrtka, vole, z Benešova mě bude srát. A stává vítězem kola. A postupuje. A postupuje na další. Tak, to jsou zvědaví, co mě dáte dalšího. Doufám, že to bude lepší než nějaký zasraný slaneček. Ať mám trochu prestiž, že? Ale pozor, ten je najetý. Prvním bojovníkem nikdo ti bude... netleská. Olbram, zvaný Krahujec, střelecký mistr z Kolína. A jeho protivníkem bude... Jindřich ze Skalice, družiník pana Racka Kobily. Popřejme bojovníkům štěstí. Jo, přesně tak. Pojďme na to, dělej, co mám? Meč, štít, jedem. Dělej. Soupeři jsou již v kolbišti, takže první souboj může začít. Je to tady. Turnajníci předvedou dovednosti s krátkým mečem a štítem. Jo, tady ten už bude určitě horší. Tak pojď ty, sráči, ty krahujče. Ty jsi krahujec, jo? Můžeš mi říkat káně, ty blbečku, já jsem káně, vole, ze Skalice. Tady máš, vole, zrovna. Aby ses probral. Tak, krahujec, ty jo. Tak, jak se ti to líbí, co, ty mrtko? Tady máš pěkně, to byl zásah, co? Krahujec, ty jo. No, zatím je to také vyrovnané, trochu seru na obranu, jde to vidět. Co vymyslíš, ty hovne? Jo, ty budeš machrovat. Jo, ty jsi měl loket. Počkej, já si překvapím.
Tak jak se ti to líbí? Aha, lidi jsou vzrušení. Nedivím se. To bylo. Tady máš ta sedla. Ty proplesknu, ty mrtko. Tak to muselo bolet. Co ten tvůj čepec? Ocelovej, co? Jak drží? Na hovno, že? Ty padni. Tam je zkouší za hovna, ty kriple. Tady. Já ti dám ty prašivče, do tlamy tě seknu. Oh shit, hajzle. Tady máš zase. Bolí. Zase se nastav, ty krávo, co to je za kokotina, ty jsi byl ode mě, ty zmrde. Tak se ukáž. Jo jo, hned ti to ukážu, ty parchante, tady máš, jak se ti to líbí. Tlamo, jdi do prdele. Co to bylo za chujovina, on byl ode mě snad 5 metrů. A že? A úplně mě dával, ne? Pěkně jsem mu natrhl prdel, pojďme další kolo, doufám, že nebude chtít sekeru zas. Něco jiného než sekira, a jde do hajzlu s tím. Kladivo! Asi nevíš, že jsem kovář. Na druhé kolo. Jasně, dělej, ubej to. Bojovníci se utkají v duelu s kladivy a štíty. Kámo, já jsem kovář, já kladivo na ten s tím jsem spával, víš? Už od narození, tak pojď. To je moje druhé jméno. Tak, ty vole, ty dostaneš hroznou bídu. No, tak tohle jsem netrefil, mě chcete říct, jo? To je kokotina, ty vole. Hej, jak nemůžu tohle trefit, vole? Když jsou úplně u něho, já mu normálně šahám na vajíca a já ho netrefím, ne? To je prostě sračka. A přitom teď jsem ho vlastně bouchl do štítu, to prostě nepochopíte. Ty na země dělá prdel, ta. Ej, dobře jsi dostala, co? A ještě jednu. Tak jak se ti to líbí, co? A to se proti tobě ještě rozběhnu a teď ti dám... Ne, zase jsem ho netrefil, to je kokotina. A on je trefí, vole, tady jak nic, zmrt. Uzeran, to je jeden. Budeš mě srát. Jo, takhle, ty umíš tak jako counter attack, vole, tady jo, budeš na mě zkoušet. Teď mě jako bolí hlava z tebe, ale ty jsi mě pěkně asral. Sráč, jeden. Tady máš. Vyhul si. Jindřich ze Skalice. Jistě. V tomto klání přesvědčivě prokázal své bojové dovednosti. Kladivem. A postupuje tak do dalšího kola ratajského turnaje. Tak určitě nějaký tady tyhle pták, tyhle krahujec, mě to nebude srát. No a co bude teda za vítěze, protože minule byl Černý Petr, že? Když jsem ještě, jo, pozor, to mám nějakého blbečka v dresu. Tak co to bude, ty jsi fotbalista? Do kolbiště nyní vstoupí Jindřich ze Skalice. No toho známe, to jsou já, no. A dál? Jak se jmenuje tady ten? A síly si s ním změří Kolman, zbrojnož pana Hanuše z Lipé. Popřejme bojovníkům štěstí. A sakra. Takže bych byl lepší než tady Hanušův poskok? To je otázka. Soupeři jsou již v kolbišti, takže první souboj může začít. Mám nachystaný meč, pojďme. Turnajníci předvedou dovednosti s krátkým mečem a štítem. Jo, doufám, že to zvládnu, jako tento už bude určitě těžký, to bude pěkná svině. Tak. Já se bojím, vole, já nejsou tak cvičený, víš? Jo, ty budeš takový rychlý, jo, takový sráč, vole. Když tak mě nech, jo. Budeš mě srát, zrovna jsi dostal do čepice. Ale do prdele! To jsi nečekal, co? Nejsou žádný žabář, kámo, já jsem, vole, ze Skalice, tvrdý kluk, vole, nejsem žádný kreten. Tady zratají, vy tady ani nebojujete, mám za sebou kumánské boje, ty mrtko. Jak jsi silný, ukáž? Jo, takhle, ty tohle umíš, dobře. Aha, to ti úplně nevyšlo, co? Ale už mě z tebe bolí hlava, bych chtěl říct, jo? Ty vole, to jsem netrefil, jdi do prdele hru. Já jsem ho měl úplně jak na stříbrném podnose a ta hra je, mě chce nasrat. Na hovno, hovno, zlatá rybko. Ta je ona, ta je ona. Jak se ti to líbí? Ty vole, ty vole, ty vole, ty jsi rychlý. Tady ty tvoje výkruty, ty jsi zaklínač, nebo co jsi zakreténa? Co pak posral ses? Jo, jo, to bych řekl. A co ty? Už máš bobečky. Jdi do prdele, ty vole, já jsem tady v pasti teď. Trošku, vypadni, mrtko. Tady máš, táhni. Netlač na mě, jo, já se cítím pod tlakem. Dýchá kdo, já nebo on? Hajzle. Táhni. Ty magore. Ty vole, zase jsem to netrefil. Hej, toto s tím to mě úplně prcá, je tady ten creep. Jakože to bych chtěl vidět, jak by to zvládl, vole, vykryt.
Taková bůzna. Tady máš, se ti to líbí, co? Machruješ, kvíči jak prase. Tady máš, tak co? Ty vole, ty jsi rychlý ďábel. Ty. Stačilo? Jo, jo. Jako asi v poho, jako. Hej, toto bych chtěl vidět, jak vykryješ ty lůze. Zvyčajně ztrátí, jen zase pěstí asi. Tady máš mrtko. Hej vole, nebudu na tebe už útočit tímto způsobem, protože je mně úplně jasné, že budeš tady dělat prasečiny. Šmejde. Nasrat. Ty vole, jako mám z tebe obavy, jako jo. Nejsi úplně špatný. Parchante. Tady, hotové. Ty vždycky zakvíčí. Ty vole. Nepříjemně, nepříjemně, ale ještě jsem to stihl vychytat, ty šmejde zasraný. Kolik máš toho života, jako děláš si kozy? Já už jako jsem načatý, jo? Dobře, nepovedlo, začínám krvácet, víš, už se mi to nelíbí, co? Chtěl by ses na to vysrat. Uvedí do hlazu. Tady máš, hej, uko, už to vzdej. Jebat! Jebat, přesně, už ti jaký jebu. Ty vole, to vychytal. Ty vole, tak teď mě dal hrozně, jako. Ty králo, ne, to jsem nedal, já jsem to nezvládl. A máme za sebou první kolo soubojů, jehož vítězem je... Kolma, strážně. Podívej se mi do očí. Čumíš na mě? Dostaneš bídu v příštím kole. A pak bude otočka. Ty vole, toto jsem nedal, protože on měl prostě... Ježíš ze sekiru, ne! Změna zbraní pro druhé kolo. Připravte se na utkání se sekerou a štítem. On musí dostat prostě 40 rán. Aby vůbec byl v prdeli, jo. Chcípáku, vymažu tě z povrchu zemskýho. Okej. Okay. Dobře, tady to není moc friendly. Padni, vole, jen kdo to je chcípák, ty kriple. Tak, jak se ti to líbí, co? To jsou chcípák, ty mrtko prašivá. Tak. Kurva drát! Ty dáme, tě mám mrtku. Chcípák, upřímně říká. Takový čurdome. Jak se ti to líbí do ramene, co? Hop, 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 no, makruj, vole. Upadni. Nebudeš mi srát. Aha, to jsi nevychytal, co? No pojď, pojď. Ukaž, co tady trénuješ, ty? Lemple. Jedle, jak ta jedle. Tak, tady máš do hedy. Už krvácíš, ještě ne, že? Teď možná budeš brzo. Tak. Ti dám. Mejde zasraní dobře do hlavy. Tady máš. No jo, no. On to zase vychytá, ten čurák. To bych chtěl vidět. Jak dělej ty mrtko, prašivá. Končíš? Jo jo, já určitě, já doufám, že ty brzo skončíš. Sráči. Táhni. To je ono. Hej, to už nemůžeš toto prostě vychytat, vole. Kolik toho máš tě hran, kolik toho sneseš, ty zmrde. Já už jsem mu dal tolik rán. Zase do hlavy dostal, jo. Ty vole, mě kdyby takto ta buzna trefila do hlavy, tak už tuhle... Copak posral ses? Jo, tak už bych měl normálně hnědé... Hnědé trenky, jo. A tady ten idiot tady hajluje ze sekiru. Zase dostal, dvě rány, úplně totálka. Jo, krásný protiútok. Zase dostal. Dívejte se na to, co tu předvádí. Tak a vyhulně, pojď, klekni si, vole. Druhého klání. Dobrý.
Jindřich ze Skalice. Nasrat, už mě začíná srát. Pane Hanuši, vidíte to? To je ten váš kolman zasraný, pojďme. Co mám? Jeho kladivo, pojďme. Pan Hanuš, kovaříček. Jehož milostí je tento turnaj svolán. Dík Hanuš. Vybírá zbraně pro třetí rozhodující souboj. To bylo pro mě, díky pane Hanuši, to kladivo. Bojovníci se utkají v duelu s kladivy a štíty. Jo, to je moje panenka, s tím jsem spával místo panenky. Tím myslím, prosím vás, ne, že budete tady myslet nějaké úchylárny, jo. Panenka to je jakože hračka pro holčičky, jo. A já jsem si s tím... Samozřejmě, ty vole. Dobře, ustál jsem to, ty vole, dobrý. Haha, ale teď už ne. Tím jsem myslel, že jsem si s tím hrál místo autíček a panenek jak holčička, jo. Ne, že si budete myslet nějaké úchylárny. Tady nejsme v síti. Dobře, to jsem vůbec nevím, to jsem se k němu teleportoval, ne? No zajímavé. Kámo, to kladivo já znám velmi dobře, jo? Ty možná úplně ne, ale jak jsi to mohl přežít, to nechápu. Jo, to víš, jo. Dobře, jako už mě sereš. Ah, to zase vychytal on, samozřejmě, jak jinak. Blbeček. Oho, tak to lusklo. To muselo bolet, kámo. Máš ještě tu čepicu, ty kreténe. To tě muselo hrozně bolet. Ty pito, ty vole, teď toto mě trochu hra podvedla, ale... Jdi do prdele, hro, ty čurdo mrcká svině. Tato hra je zamrdaná v tomto jako prase, protože... To jsou ty její counter attacky zasrané. Toto vůbec je úplně neférové, jo. Že na něho naběhnete, chcete ho vlastně takto jakoby trefit, dáte tohle a on to v pohodě vykryje. A je to prostě nesmysl. Už potom krvácí, to zbytečně. To je těsný tohle. Dobře. Toto je průser už teď. Toto jestli vyhraju, vole, tak nevím jako. Nevím z jakých okolností. Prdele, ty kriple. Vypadni, furt za mnou nehez, ty čuráku. Toto jsem netrefil, jo, ty vole, tak jo, vidět. Já jsem vyhnal! Krvácím, cože on? Po druhém vítězství na konci třetího zápasu se vítězem stává... Golman, strážnej. Proč? Jako proč ta piča vyhrál, když já jsem mu dával poslední údery, on je netrefil. Dámy a pánové, si. Dobří muži a dobré ženy, co to je? Stali jste se svědky závěrečného souboje dnešního ratajského turnaje, zaplacené. Za který všichni vděčíme panu Hanušovi z Lípy. Hanuši, jdi do prdele, ty kriple. Zasloužený vítězem turnaje se stává Kolman, zbrojnož pana Hanuše z Lípy. Jo, je to čurák, to je zaplacené. Mrdat na to, celý turnaj, to je podplacené. Já ho celou dobu rubu a on rád zvedne ruky, že vyhrál, ne? Když nic neudělal, ten hajzl zasraný. Jak jsi zvedl? Kde je ten? Zase zlomila loputku vodu. Je tu někde. To už je po kolikátý? Po druhý? Po třetí? Jak se jmenuje ten blbeček? Po třetí. Stáček. To stalo? Ty vole. Teď jsou fakt nasraný. Ale mrdám na to, nebudu tady soupeřit, nasrat na to. Vůbec mě to nezajímá. Takže zase ke Kolářovi a znova Cálova. Řeknu ti, kdybych byl jenom trochu... Jak se tu dá proběhnout, když je tu 150 lidí bez toho, abych jim podupal nohy? Uhní, já nemám klaxon. Dobré. Tak, jeden za ptáčkem, ten bude asi tam dole. To mě nasralo, hej. Takový, co ty tam děláš, prosím tě, ty jsi nějaká figurína. To mě fakt nasralo, regulérně. Jež bacha, ať nespadnu. Já jsem tak si to užíval, tak to bylo dobré. A oni to normálně úplně skorumpovali, ten turnaj zasraný. Tyjo, bacha, tady ještě nepřeletím jak přes řídítka. Tak, tady by měl být ptáček, ne? Počkej, já se podívám. Ptáčku, kde jsi? Už s tebou mluvit, je mě nablití. Jak to tady je neférové všechno. Tyjo, oni už normálně, ten sport už není co býval. Aha, on je v lázních, ten úchyl zas. Ježišmarja. Beru koně. A točím se. Tak, no počkat, ale co, když mě bude chtět dát nějaký debilní úkol, o který nestojím. Počkej, já musím jít za Johanku, já tady nemám čas. Zase z tu leze nějaký žalud, zase mu přejedu nohy.
Dobré, ale nekřičel nic, takže je asi v pohodě. Tak, on by měl být tady zřejmě ptáček. V lázních. Kde jinde, že? Když není v hospodě, tak je v lázních. Tak, ano, už vidím, že tam má koně. Já ho nechám radši tady, toho mého. Tak, pane ptáčku, kde jste? Zdravím, Božka. Je tu pan ptáček? Co čumíš? Tak. Kde je? On je tady někde ve stanu. Jo, on tady zase si honga. Zdravím, pane ptáčku. Tak, pane ptáčku. Byl jsem se, co mi síly stačily. Ale nedopadlo to úplně podle tvýho očekávání. Já vím. Musím uznat, že jsem trochu podcenil ty tvý soupeře. Všichni páni se asi chtěli pořádně ukázat, tak poslali ty nejlepší. Ty ses byl statečně a dobře. Hanuš byl s mým... s tvým výkonem docela spokojený. Takže je všechno v pořádku? No, tak napůl. Řekl jsem mu, že na tobě ještě pracuju. Myslím, že s trochou tý péče z tebe ještě vážně vykřešu bíce, jakýho tenhle kraj ještě nepoznal. Ano. Zkus to zas někdy. Určitě to jednou vyjde. Pak se postarám o to, aby se vědělo, jaký seš majstr. Já už to byla nechci. Příjemná změna. Já už to nechci, ty vole. Hele, byl jsem vyjednávat u Wolfina, to bych mohl říct. Tak jsem jednal s Wolflinem. Tak jak to šlo? Přesvědčil jsem ho, ať táhne pryč. No nekecej. Já jsem věděl, že máš pod čepicí, ale až takhle? Ty jsi rozený diplomat, Indro. Jasně. To nevím. Jen se nedělej. Tohle musíme zapít. No ale ne teď, jo, protože to zase by stálo za to, takže ne. Teď ne, a tady táto na mě buzeruje. Pojď sem ty krávo, ještě na mě pošleš tady stráže. Bůh tě opatruj, rytíři. No naraz. Zvlášť v téhletý době. Potřebuješ něco? Hele, jako říkám si, aha, tak nic. Nashledanou. Sorry, já jsem si, mohla bys uhnout tou tlustou prdelí. Já jsem si říkal právě, že bych se tu jako mohl třeba umýt a vlastně nějak dát dokupy, ale evidentně mě nedala žádné možnosti, takže na to seru. A jedu radši za Johankou, protože tam je to teď aktuálně rozřešené. Ježiš, já bych se mohl stavit tady u Terezy, že? To je moje holka a já jsem ji neviděl asi 3 týdny. Kriste pane, rychle. Jo, počkat, on je možná teď se vysměje do ksichtu tady ten mlinář, protože jsem byl určitě s ním vsazený na turnaj, že? A nebo možná nebyl, to je otázka, počkat. Pešku, dostal jsem na prdel. Hej, mladej, nechceš si vsadit na vítěze no, na možná ano, turnaje. Tereze. Terezo, ahoj, není jsem tady. Není to těžký? To brnění, myslím. Je. A jak to myslíš, můžeš mi ho zašít? Mám něco, co potřebuju zašít. Uděláš to pro mě? No dobře. Přece tě nenechám chodit v roztrhaným, ne? Děkuji. Ukaž. Tak, jsem právě ušetřil a jakože nemůžu si s tebou jako nějak víc pokecat, jo? Jo, umít se nechci, já jsem chtěl pokecat, ale ona už odběhla. Kde je ten pešek? Jo, ty tu budeš jako takhle, jo dobrý, ty uklízíš koště. Takže, zašít nic, nechceš někam zajít, můžeme se zeptat, no? Nechceš zajít na procházku? Moc ráda. Ale? Aha, ale nic. Procházka, romantika. Cože? Kam jdem? O, co tam budem dělat? To je taková podvečerní procházka. Jindro? Ano. Vzpomínáš si někdy, jaké to bylo ve Skalici? Jak to myslíš? Dřív. Ještě než... Ty víš co? Když jsem se ve mlejně starala o zvířata, nosila Šimkovi oběd do dolů a... Zdá se to jako v minulém životě, co? V létě jsem si vždycky sundala boty a šla celou cestu na boso. A když bylo velký horko, tak jsem se zastavila u potůčku a máčela si nohy ve vodě. To já si musel vystačit skádí, když jsem tátovi pomáhal v kovárně. Víš, jaký horko v létě je u Výhně? To jsem vždycky radši utek, i když jsem věděl, že mi táta pak večer nařeže. Ano, ano, přesně tohle to si pamatuju. Vždycky tě hledal po celý vsi, ale ty už si byl někde zalezlej s Frickem a Matušem. Hospodě. S holkama jsme vás po tajmu sledovali, ale nikdy jsme tvýmu tátovi neřekli, kde jste schovaný. A když vás přestal hledat, tak jste šli k lesu a mlátili se klackama po hlavě jako idioti. Jo, hráli jsme si na rytíře. Ježiš, to bylo modřin, je.
Některý rány, co mi naložil ten hromotluk Fricek, mě bolej ještě teď. Ale teď už si na rytíře nehraješ. Teď už jim skoro seš. To, nevím, co to mám říct. Já přece nejsem rytíř, nebo jsem ten nejvýznamnější rytíř, jo? Já řeknu to druhé. V skutku, jak pravíš, sličná pano. Já jsem ten nejlepší z rytířů. Vznešený pan Jindřich z Kecálkova. No hrozený obraz mužnosti. Co máš v erbu, pane rytíři, pověz? Penis. Je to korbel piva? No. Překřížená kuřecí stehna? Taková hříšná slova, ty nestydatá ženo. Být rytířem není o symbolech, ale o činech. Ale můj erb by měl být pořádný blesk nad stájí. Já myslím, že rytíři projevují jiný druh mužnosti, než jaký si ty prokázal se svým bleskem ve stodole. A vůbec. O takovejchhle věcech se přece nemluví. Ještě si u dvora začnou stěžovat, že pan rytíř jako ty plejtvá svoji sílu na holky z vesnice. Odpusť, má paní. Láska k tobě mi zatemnila mysl. Ty seš opravdu osel, Jindřichu. Jak jdou ty figurky, to je vtipné. Tak, ty mě řekne, že už můžu jít do prdele. Bude večer něco, mám zůstat ve stodole. To už jsme zpátky? No, tak zase příště. Bylo všechno jako... Bylo všechno, no to bylo teda od vás. Jsem čekal, jak jsi tady trošku, ale jsem zamilovaný, dobrý. Pešku, jsou zamilovaný do té tvé tady... Neteřinky. Tak. Jo, hele, vsadit, no jenže já nevím, jestli budu bojovat, že? Těžko říct. Hele, prodat. Jo, já si něco musím prodat, čověče. Počkat. Počkej, jo, v pohodě, já si to tu jdu nachystat. Vás to asi moc zajímat nebude, ale tohle ale bude, protože tu jdeme vylepšovat našeho Jindřicha, který doufám nebude tak už debilní. Ale jako musím říct, že ten konec turnaje, ten mě teda fakt nasral, jako když se k tomu ještě jednou vrátím, jo, protože jo, nevím, asi udělal nějaký pohyb, který mě třeba udělal nějaký protiútok a stačilo to na to, abych prohrál, ale fakt jsem si to nevšiml, protože já jsem rubal a on zvedl ruky a vyhrál, jo, to fakt nechápu. Tak, zvyšuje se pravděpodobnost, že před tebou nepřítel prchne bez boje, zároveň se snižuje toto děsivý není špatné. A ten mezek, to zní ještě možná líp, i když zatím to jako dávám, že asi nepotřebuji unést ještě víc. Tak, tvé útoky způsobují větší poškození, ale stojí víc staminy. Aha, divočák. To taky není špatné. Jako to děsivý, nebo ten mezek. Hele, dáme zatím ještě toho meska, přeci jenom, ať to máme vyhnané na maximum, protože asi zase tu dám ještě třeba něco jako vymakanějšího, kdybych náhodou našel. A co tohle? Výsměch. Úspěšný úhyb v boji sníží protivníkou morálku, to zní dobře. Tady je lepší hody v kostkách, to zase tak nepotřebuju. A 30% méně staminy, ale menší zranění, hovno, výsměch. To je přesně moje, vysmát se do ksichtu někomu, to je paráda, jakože férový samozřejmě. Dobře, tak to by mohlo být fajn a teď se aspoň podíváte v praxi, jak to tady se mnou vypadá, jo, takže toto chci prodat, toto už můžu taky, co je tady ten vlastně, si ani nepamatuju pořádně, rodinné dědictví, spolehlivý, jasně, ty drackový posádky. Ten je asi na hovno. Já jsem si ho vzal jenom jako důkaz, ale ve výsledku ho vůbec nepotřebuju, takže ho asi dáme pryč. Toto, jasně, toto všechno, dívejte se, co všechno budu prodávat. To je z toho, že jsem potkal nějaké parchanty usázavý. A tak z toho teď jako těžím docela solidně. Tak, ježišmarja, to bude paráda. Já nebudu moc na ní chodit, jak to budu prodávat, takové bomby. Ten nádhera, ježiš, já se těším, to bude zase peněz. Aha, tady dokonce i tyto trapárny, jo, ty ledvínky zkaženému taky dám. Ty mám ještě maso, jo, ježišmarja, to mám na koňový, nebo co to je, 130 masa. A jak to, že se nekazí? Ten kuň má na zádech mrazák. To mně připadne zvláštní. Oče už docela dlo, no vidíte, slaneček ten je v prdeli, na rozdíl od toho, slaneček taky prodám. Ty jo, tak to je zajímavé, tady to jedno prodám taky. Ať mám jenom 3 maximálně. Tak, co tady? Hele, brokáty, jasně, damašky, to všecko se prodá. Tady mám 1 000 000 kostek, co tohle? To ještě jsem nestudoval. Toto taky bohužel ne, nejsem tak dobrý.
Tak, pak tu máme tenhle krásný, jasně, hej, tolik pak klíčů si myslím, že je zbytečné mít. Takže já dám tak 8 do prdele a nechám si jenom 15, to by mohlo stačit. Výborně, sůl, nepotřebuji, trávy byliny, prodám. Vlámské sukno, vlněné sukno a zlatý pohár. Tak, krása, teď nemůžu chodit. Počkej, počkej, dětku, pojď sem, dobré. Tak, a teď jdeme. Mám tady nějaký horký zboží. Jo, jo, přesně tak. Uvidíme, co se s tím dá dělat. Já vím, co prodat, takže dívej se na to, to bude parádička. To je nádhera. Jo, počkej, to ne, to je moja. Tak, brokát, jeden druhý. Tak, teď já mám richtářskou, takže hejtmanská jde do háje. Tak, následně tady ty čepce. Tak, čertův šklep dám taky pryč, protože je škaredý. Damašek, tady to si necháme. Tak, tady tohle dáme pryč, tohle. Jo, ne. Tak, výborně. Tenhle, ten je úplně stejný, jenom v horší kondici. Tak, potřebujeme tady... Jo, to je horší samozřejmě, takže to dám pryč. Tak, tady tyhle kukly. To taky asi nemám určitě... Kolikátku, já mám 15, no, tak to je všechno na jedno brdo, ale mám tu v nejlepší kondici, takže mu to střelím všechno. Do prdele, stejně vám to vždycky přeskočí, jo, to mě může nasrat, tak... Ta prodloužená, zbytečné, tak šupinová, to je mrtka. Co tohle? 12, ježiš, mám tak vysokou sílu, jak to, že mám 16, tak kvůli tomu, že jsou zamilovaný, nebo co? Protože já furt používám tady ten trapný tis, ale já si říkám, že už, hele, ten asi dám pryč, protože já si říkám, že už mám ten jilm podle mě určitě. Tak, co ty nohavice, jak to tady vypadá s nohavicama? Tak, jak to tady vypadá s nohavicama? Některé jsou mega drahé. Určitě tady ty zdobené třeba. Takže na to se ještě podíváme. Tady jsou ty upnuté, jasně. Tak já mám tyto upnuté a kdybych měl ty zdobené, tak to nemá vliv, jo. Ty děláš prdel. Takže 19.33. 9.9. Jako na obranu stejné. Charisma mnohem větší tady tyhle. Odolnost jsou teda tyhle lepší. Ale to mě asi netankuje, takže ty to prodám a nechám si ty zdobené radši. Jo, sice vypadají trošku homo-homo, ale proč ne? Tak, tady ty nohy všechny, ostruhy. Ty krávo, kolik to je? Už 3500, kolik má on? Jo, on má 35, tak to jsou v klidu, já jsem mu tu prodával hodně věcí. Tak, tady můžu prodat všechny ty paklíče. Ty vole, paráda. Nádherná práce. Jo, to je ten Purpoint. Tady jsme asi na tom hůř, že? Určitě, si myslím. 11, no o jednu, o jeden level, jasně. Toto, co tady ten černý? Taky vypadá horší, ramena, taky horší. No, tady ty brďo, rodinné dědictví, horší. Rukavice, jasné. Ty brďo, to je co, to bude peněz. Ale schválně vás to trošku nechávám na to koukat, abyste si to zažili se mnou, jaké to je, když tam skáčou ty tisíce. Ty vole, dobré, co? Tak, tady ještě šlapy. Ne šlapky, prosím vás, šlapy, jo. Tak, nastudováno, výborně, tohle. No a už to jede. To je tak, když potkáte prostě skupinku, která se řeže a vy to vymlátíte. Tak to je úplně ideální stav. Tak, myslím si, že teda jsme to pořešili. Ty nohavice si pak dám. Ty teď nemůžu, když prodávám. A jinak je to cajk. Dobré, co si od něho můžu koupit? Vůbec nic. Samé sračky a myslím, že už jich aj mám. Tak, a to ještě není všechno. Jdeme smlouvat. Rád bych probral tu cenu. No, zkusit to můžem. No, to neskusíme, to uděláme, takže pojď. Tak, nemyslíš si, že těch 5000, že to bude jako cajk? Já třeba se nespokojím. Ta 7000 to pade. Bereš? To mi za to nestojí. Nekecej. Tak, jak se na tom znasráním. Dobré. Tak chtěl 7100. A co takhle? Je to blízko. Sniž cenu a plácnem si. Jo, to zpívá i Michal David. Je to blízko. Tak výborně, to bylo hodně lunetik. A teď teda zkusme toto a doufám, že to klapne. Dobře tedy.
7 litrů. Nádhera. Tak teď jsem zamilovaný ještě do peněz, ne do Terezy. Dívejte se na ty lové. Mr. Love, love. 9000, krása. Tak, dám si ty homo tady ty. Černé zdobené jsou, jo, i když vypadají teda docela bílé. Počkat, dá se to sundat. Ježiš, má to vypadá divně. Načti se. A ještě ty nohavice jsou, ježiš, jaké kolínka. Ale jo, hezké, že? Docela zajímavé, dobře. Tak jo, parádička, takže s tímhle jsem OK. A spokojený. Tak, výborně. Jo, tady mi něco chybí. Ten luk. Jak to, že mám tu sílu? To se musíme hned podívat, protože mám hrozně brutální sílu a nevím proč. Ale i tak mám 14, jasné, plus 2. Já mám nějaké bonusy, no. To je ta zamilovanost, že určitě. Ne, v tom to není, takže to bude v místním hrdinovi, jo, tam jsou takové tyto věci, jasně. Výborně. Tyjo, dívejte se, máš na sobě vlastnoručně opravenou zbroj s počívkami, která je méně hlučná, asi proto méně slyšitelný. Já mám už takové vychytávky, Terezo, to bys nevěřila. Nicméně, tady jste si užili teda trošku mlýna a já musím jet zase zpátky do Sázavy asi, protože tady už teď nic nemám, předpokládám, radši kouknu. Jo, Fejfar, ty vole, já jsem skoro to promrdal, ježišmarja. Pane Fejfare, rychle za ním, když jsem tady, sakra. Ještě, že jsem ty brďo, ještě, že jsem se podíval. Já bych totiž jel zase na druhý konec světa. A bylo by to úplně v hajzlu. Tak, Fejfar je totiž tady v té věži, tady v téhle věži. Už jedu, bacha, vynosiči vody a hoven. Pamatuju si, jak jsem vás tu jmenoval. Kdysi, pro pana... Ježiš, teď nevím, jak se jmenuje. Ne, hejtman, Richtář. Tak. A samozřejmě jsem se postupem času tady zasloužil a mám svoje bydleníčko tady. Výborné. Když se můžu umýt, nemusím, dobře. Tak, a tady je někde Fejfar. S dovolením, pane, s dovolením. Já to je, myslím, nahoře. S dovolením. Jo, ty jsi takový středověký zpěvák, dobře. Tak, Fejfar bývá, myslím, vždycky tady. Aha. Tak to bylo patroníž, dobře. Jo, počkat, a ne, hovno, tady. Taky ne. Tyjo, já si dám, dívejte se, dáme si... Tyjo, kance pěkně. No, snít o tom můžeme. Jestli ten Fejfar tady nebude. Poče, tam je pan Racek Kobila. Racik Kobila. Zdravím, já jenom projdu, jo, já jdu tady za jedním pánem. A, hop, on tu není. Kde je ten Fejfar zasraný tady? Ne, ten Fejfar tu není. Aha, tak tady se teď něco děje, co já nevím, tyjo, takže počkat. Tak mohli byste mě říct, kde je Fejfar? Tyvo, on je tady, on je v Sázavě, tak děláš si kozy. To není pravda. Takže ten dement je jako tam, jo. To je úžasné. Toto zatím řešit účelně nebudu, doufám, že to neposeru, anebo že bych to měl radši pořešit. Jo, já teď nevím, co mám dělat. Protože aby mě něco časově neuteklo, to je největší průser této hry, jo, že vy nevíte, jestli vám to prostě neuteče, když něco neuděláte, nic, já jdu asi do Sázavy, seru na kata, jo, doufám, že žádný popravy nebudou prostě, dokud to Jindřík nepořeší, takže, já se tady vydám, jak se patří, ježiš, já jsem určitě sundal, ne, vypadá, že na mě nehuláká, takže, jedu směr Sázava, protože Fejfar je tam z nějakých nepochopitelných důvodů, když byl celou dobu tady. A tím pádem se uvidíme samozřejmě teda v Sázavě, kde budeme zase řešit Johanku a doufám, že to už dokončíme. Tak jsme v Sázavě a teď teda už jenom musíme identifikovat, kde máme toho našeho zlatého pána, asi bych to tak viděl, toho Fejfara. Takže jsme už tady samozřejmě, kde je Fejfar? On tu může být kdekoliv, jo? Ne. On je někde tady přímo, protože když tu máte kolečko, jak to může být tady v tom kolečku někde, kdekoliv. To je zjistit, kdo dělá v Sázavě smědí, ale tento žalud je tady. To znamená někde za plátnéřem. Jo, tam je písař, myslím, rozumím, takže jdem tam. Tak, hned se tam podíváme. Tady už je trošku podvečer. Jako neskutečný je ten stínovlas, on to dokáže opravdu zaběhnout za chviličku. A na jeden zátah, on vůbec nepotřebuje, jak kdyby si odpočinout, to je ty vole kůň ze železa, opravdu. A to byl Fejfar, já jsem tě viděl, pojď sem. Ano, je to tak, zaklepeme, hej, doufám, že ten nebude hodně těžký. Těžký. Ne, on tam zalezl. Prosím vás, pane Richtáři, ten debil šel dovnitř, já bych potřeboval za ním. I když vím, že teď už bych asi neměl.
To je parchant. Bo jak tam mám jako jít? Jak se tam ťuká? Haló? Haló, otevřete? To je blbý, třeba na to hra nemyslela, že by se tu dalo jako klepat, ťukat, nevím co. To je v prdej, počkej, já tam zkusím projít vrchem. Já se nevzdám. Fejfare. To není fejfar. A já jsem tě viděl, že jsi tam šel, já vím, že tam jsi. Neděli, že nejsi. Jo, ale tady je všude zamčeno. No nic, no, tak musíme jít až druhý den, sakra. No pojď, pejsku. Jo, počkat, já jsem tomu psovi nedal nažrat tak týden. Já se divím, že nemáš propadlé ještě břícho, čověče. Ukáž. Ježišmarja, ty jo, neúplně v prdeli. Pojď sem, já vím, ty máš hlad, chudáku, pojď sem v ořechu. Ježišmarja. Koukej, co tu pro tebe má. Bude to ňamka. Jo, neprodlužuj to, prosím tě. Ukáž, no, no, no. Tak, dám ti slaninu, to nežeru. Tak, dej si. Ty budeš určitě víc happy, protože ta kvalitní maso z neviděl ani z vlaku. Tak. Ještě ho pochválíme, jasně, jsi skvělý. Nejlepší pes na světě, tak, výborně. Ta je můj kluk. Ta je můj kluk, tak, teď se podívám hlavně. Jo, počkat, tak, dobrý. Jak jsi s tím spokojen? Tak, ukaž, parťák. 37, no, tak mám co dělat, jako. A já mám kolik nasycenost? 36 rozdíl, jo, 36. Ten salámek dává kolik? Aha, to nic moc, ale dám ho. A chleba, jestli nedává 19. Nedává, dává 17, paráda, díky, ty nic neostaneš už, pse, tak. Jo, počkat, já mám ještě to maso vlastně, holalalala. Tak, výborně, tady se nám začíná něco hezky rýsovat. Máme to jelení maso. Asi, já mám 130, jo, tak já mu dám jedno. To je také vtipné. Tak. Ano. Koukej, co tu pro tebe má. Součástí mého úkolu bude je to ňamka. Odnést 70 masa. Jelena a vidíte, že já jich mám 130, nebo teď teda 100. Počkat, to mě dalo kolik. Tak jedno, tady dej si. Jo, jo, to je dobré jako kráva. Tak, výborně, že? Super, a ještě ho pochválíme teda. To jste dlouho neviděli, chápu. Pašák. No vidíte, jaký máme krásný vztah. Ta tak je můj kluk. Teď už to ukončím, tady ty hrátky se psem, jo. A podíváme se, kolik má poslušnost. Doufám, že už to bude lepší. 39, stojí to za hovno, už ti nic nedám. Musím se o něho starat průběžně a kontinuálně, ne? Takové já věci tady. Richtáři nasral s mě, že jsi tam zavřel toho fejfara a já si s ním nemůžu dát řeč, jo? To z mě teda fakt nasral. Nicméně, co je důležité... Tady je nějaký týpek. Kdo to je? Káš. Tady dělá. Rapota, ty jo, o tom jsme slyšeli. Pojď sem, kamarádíčku. Co ty si zač? Nejseš náhodou Rapota? Mhm. Prosím, my se známe? No, ne, ale chci tě poznat. A, no, když já teďka nemám moc času, jo, musím jít. Bude to jen chvilka. No dobře, co mi chceš? Vím, že kupuješ rtuť pro ty padělatele. Asi nemá smysl se teď vymlouvat. To nemá. Ne, řekni mi, kde mají dílnu. Jistě, samozřejmě, to bude nejlepší řešení. Tak dělej. Nechme to na jindy. Jak? Ty vole, pojďme za ním. Ty mrtko, najdi Rapotu, je tady. Jo, ty budeš na koníčkovi pojedeš, jo, tak počkej. Zastav Rapotu, rád. Ochu, já mám nejlepšího koně tady široko daleko, jo, ty se zase posral, ne? Já pojedu klusem a předeženu tě, víš? Tak počkej, teď jsi mě vyloženě nasral, bacha hlavně. S dovolením, pánové, já tu honím jakože týpka, kterému stačím klusem, jo. Tak, teď já začnem trošku jako cválat. Trošku toho trysku. Jo, tady je přes most. Hele, necháme mu odstup, jo, ať se dokáže projevit. Já si myslím, že běží do toho tábora s těma zmrdama, co tam jsme jich minulé potkali, jo. Jo, proč zrovna prší? To je jak ve filmech. Vždycky, když je něco průserového a závažného, tak začne chcát a hraje hlasitá hnusná hudba. Jo, třeba kovová, taková ta... Jo, takže tady je to úplně stejný. Nejhorší počasí, doufám, že mě nesundá blesk. To by byla smůla. Tak, no jasně, on jde určitě tam, dívejte se, proč byl sem, že? Teď jede sem a za chvilku zahne doprava.
Jo, ostrá doprava, kámo, budu ti radit, jo, jsou někde tam, jo, nezapomeň. Oče, kam by nám jel? No, ty vole, já to prostě vím, no. To je trapak. Já jsem připraven, ty žalude. Na mě tady nemusí zkoušet takové srance. Tak, jenom teď je problém, že bude to trošku jako takový férový souboj, jak to známe z Brno Cale, 3-1. Tak, a přemýšlím, jak to mám jako tady vychytat. Protože si myslím, že nebudou úplně happy. Jak? Já jsem ho zastavil. Tak jak nesplněn? Hej, splněn. Kdo je tam? No já, to jsou já, jdu tě zastavit, idiote. Jo, takhle. Tady jedno podsvinče zabloudilo na svoji zabíjačku. To tady sem! Trénuješ. Kde jste všichni? Rychle! Poplach! Tomu neříkám. Ne, vzdávám se. Ne, vzdávám se. On se vzdává, to jako sem, beru, ale tento se rychle vzdává, tento kretén. Dobře. Tak, to super nevychytal. Tady někdo střílí, děláš si kozy, vole, tak to se zposrá, ne? Okay. Tak ty lemple, debilní, jak jsem ho odpravil. Tak, rapoto, pojď sem, zabil jsem ti ty blbečky tady. Tak, mě chceš asi nasrat. Tak, budeš mluvit? Tak. Budu. Hlavně mi prosím neubližuj. Co ode mě chceš? Řekni mi, kde je ta dílna. Neboj se, tvůj pán už tě za zradu nepotrestá. Brzo budeš mít jiný starosti. Je to ve Skalických dolech. No, ty jsou docela velký. Na východní straně Skalického kopce je opuštěná štola. Teda, byla opuštěná. Před štolou stojí malej tábor a uvnitř je dílna. Mhm. Kdo je tvůj pán? Pan Ježek, z Ronova. Říká si tak, i když hrad Ronov už dávno není. Dobře. Já jsem se neporadil s Fejfarem, no to je jedno. Já jsem to trošku obešel, jo. Ale opravdu se mně moc nelíbí, se přiznám, že tam bylo zastav toho idiota, jo. Tak já jsem ho nezastavil, já jsem za ním a že jak zastaví, tak ho prostě sundám, že jo. A oni, nesplněno, jo. A pak vlastně teď jsem se měl pobavit s Fejfarem, dobře, jak jsem to neudělal, ale stejně mě to mohli jako brát, jakože v pohodě. Ale tady naštěstí, jakoby nezískáváte zkušenosti třeba jak, nevím, v čem by mě to mrzelo, no v nějaké. Jakoby nějaké hře by vás to určitě sralo, jo? Že jste to třeba, nevím, Last Train Home, tam když něco nedáte, tak nedostanete třeba několik tisíc zkušeností a tam by mě to fakt vadilo, tady je to jedno. Co se stalo? S Ronovem. Ronov původně patřil panu Čeňkovi z Lichtenburka. Po jeho smrti připadl markraběti Joštovi a ten ho nechal pobořit. Moc dobře totiž věděl, že vazalové pana Čeňka budou vzdorovat. Proč? Vždyť je jasný, že majetky pánů bez potomstva připadnou po smrti králi nebo někomu. Jenže Ronov připad markraběti jenom proto, že několik potomků pana Čeňka prohlásil za nelegitimní. To všechno udělal samozřejmě proto, že Čeněk odmít bojovat proti panu Prokopovi. Pan Ježek ved spouru vazalů, ale Jošty všechny pochytal, jenom pan Ježek unikl. Od té doby je z něj zemský škůdce. OK, tak trošku jako hodina dějepisu, no. Ty jsi vlastně kdo? Říkaj mi Rapota. V Brně jsem dělal Katova pacholka. Jak ses dostal do služby Ježka? Pomohl jsem mu utíct ze žaláře. Být pacholek to nebylo nic pro mě. A sloužit panu Ježkovi bylo prostě lepší. Jo, sloužit Raubritterovi je o hodně ctnostnější. Myslel jsem, že kdyby už nebyl za zemskýho škůdce, tak by dostal zpátky Ronov a mě by vzal do služby. Po tomhle může na nějaký návrat zapomenout. Bude rád, když ho pan Racek nepověsí. To už je stejně jedno. Zradil jsem ho. Mhm. Dívejte se na Brňáka, hej. Pro koho Ježek pracuje? Neříkej, že si jen tak sed do štoly a začal razit mince. Pane, to já nevím. Pan Ježek se bavil s různýma pánama. Jako třeba? Často jsme byli v klášteře na návštěvě, ale já spal na seníku, takže jsem nic neslyšel. No a jinak? V táboře byl občas k vidění takovej uherský šlechtic. Ale nevím, co přesně tam dělal a nikdo Ištván. To je. Ten kreten. Zasraný Ištván určitě.
Už jsem slyšel dost. Můžu mít prosbu, pane? Ano. Rychlou smrt. Nechci viset. Je to hrozná smrt. Není. Radši mě zabij tady a teď. Čeká tě žalář. Jako pustit ho nechci, proč bych to dělal, hajzl to je. A zabít ho nechci, žalář. Čestná smrt? Kulový. Čeká tě žalář a jako padělatel dostaneš nejtvrdší trest. Šibenice. Ta ti bude vysvobozením. No, nechtěl jsem být tak krutý, teda se přiznám. Já jsem ho chtěl jenom prostě nechat zavřít. Oni ho zrovna vlastně přesně to, co on nechtěl zkrátka, tak se mu stane. To mě trošku mrzí, že jsem takový krutor. Ale dobrý, no tak sorry. Sorry jako. Tak já se ti omlouvám, jo. Sorry. Tady nemůžeš jen tak chodit pod mě. Musíš mít světlo. Ježíš, sorry, vole, já jsem tu celou dobu nebyl. Tak vidíš, mám. Teď jsem si ho vytal z prdele a zapálilo tu tvou, sorry. Takže toto je žalář, jo? A kde je uhní čokle? A to je kde? Váš, tady je teda žalář, jasně. Jo, to je tak, v takovém debilním místě, je žalář. Jako vůbec nevím, kde jsem, jo? Na mapu se dívat nemusím, hey, protože... Kdo tam? Kdo tam? To jsem já, tady chodím. Aha, tady je ten písař a ten fejfar, že? Jo, trefa, trefa. A tady je fejfar, fejfare, ty blbečku. Kvůli tobě... Počkej, si s ním stejně hodím řeč. Zdravím. Čau. Co bys potřeboval? Teda, dobrý den, pane. No, nic. Zbohem. Teď už nic, už tam nic aktivního nemáš. Tady můžeš stát teď celou noc, ty blbe. Tě tam zamčeli, že? Když jsem tě hledal, tak nic. Tak, toto ale je pořešené, teď musíme zajít. Říkal jsem ti o těch krajkách mý ženy. Že? Ne, vůbec jsem netušila, že paličku je. Jo, paličku, no, já jsem myslel nějaké krajky mé ženy. Hned jsem si představil samodržky s tou krásnou krajkou na stehnech, sorry. Už asi mám trošku poblouzněnou náladu. Tak, dobrý, hele, toto vlastně nic nepotřebuju, já potřebuju tohle. Tak. Takže Ulrichova pomoc, to se hodí, tam taky pojedem. A toto nic, toto pořešíme potom. Já jsem se zase nezeptal toho apatikáře, stejně do těch hratají pojedu. To je potom jasné, prohnilá banda, to mě nezajímá. Toto se mě nechce teď řešit, děvka se mě klidně řešit chce, ale nejsem tam, toto nic, jako mám to celkem pořešený, takže já se tu, jasné, já si mám koně první, pojď sem, kámo, tak sjedeme do hospy, kde pořešíme to, že možná tam bude Ulrich ještě upívat, tak bychom to s ním pokecali, pořešili a následně ráno půjdem za Johankou, jo, až bude trochu den, abyste z toho něco měli, protože, že o čem to je, když tady vidíte hovno, protože půlnoc, jo. Nicméně rapotu jsme teda vychytali, to byl halus. Je tu ještě pan Ulrich. Ulrich von Liechtenstein, nebo jak se jmenoval ten první rytíř z toho filmu. Tady určitě ho nevidím teda. Ne, kostky nehraje, takže smůla, jdem sem, jo, on bude tady. S dovolením uhni s tím pivem, bacha, hlavně ať ho nerozleješ, prosím ti, to by bylo škody. Toto je Ulrich. Ne, to je měšťan. Kde je Ulrich? On je asi nahoře nebo dole. Protože tady není, tak počkat. Tak možná to asi, ano, bude tady spát ve sklepě, ne? Ty. Otevřít, ukáž. Ty máš takovou komůrku, ne, to je sklep, oj, už tam nemůžu jít. Pardon, pardon, nevěděl jsem to. Tak kde je ten idiot? Jo, on je tam nahoře. Rozumím, tak já si tu lehnu taky, kašlu na to a jak se vyspím, tak v druhý den první pořešíme Ulricha a potom následně zbytek náležitostí, jo. Takže dobrou. Tak a vidíme teda, už tu máme nový den a vidíme, že tu je fronta asi, protože prší. Tak je tu fronta, kde je i Ulrich. Ty tu budeš stát hodně dlouho asi, že? Tak já se s panem Ulrichem dám do řeči. Konečně jsem zjistil, kde je ta dílna na Falza. Fejfar měl pravdu. Ta svinská banda je přímo u zdroje. Ta dílna je někde v dolech. Vchod je na východní straně kopce. Nevím, co tam čekat.
takže by se hodila pomoc. A já ti pomůžu rád. Veď mě. Já tam nechci jít teď. Do prdele. Hlavně ať tam nemusím jet, ať mě tam teleportují, výborně. Jsme tady. Aha, už tak. Až takhle, dobře. Mám štít, jo, počkej, pane Ulrichu, já nemám štít, jo. Ať nedostanu přes držku, počkat, tak. Mám všechno, jo, můžem pokračovat, děkuji. Tak, půjdeš první, jo, Ulrichu. Když tak ho obětujem. Ne, to samozřejmě nemůže, musíme se navzájem chránit. Tak, jako je to hrozné, že tam nemáte, pane Ulrichu, ten erb nebo nějakou prostě heraldickou záležitost, protože to vypadá fakt na hovno, jako takový jenom kožený bílý štít, jestli se to tak dá nazvat, stojí to úplně za hovno. Tak, já doufám, že tam nejsou nějací těžko odění zmrdí a tyjo, kde tak jako chodíme teď. Říkali, že jsme někde na východní straně, či co u štolí ve skalických kopcích. Tak, ukáž, jsou těžce nebo nejsou. Hajzlové, jsme tady. Tady jedno podsvínče zabloudilo na svoji zabíječku. Dobré, ten už je hotovej. Bacha, Ulrichu. Zmrde. Ulrichu, já bych potřeboval pomoct. Dobře. Hezky, to jsem probodl mu hlavu, ne, tyjo. To je ono. Cípneš. Tady bojuje nějaký borec pížamu. Rozbraně, tady. Zabiju tě. Tady, já jsem se tu šprajcl, pane. Dobrý, jsem venku. Co ty tady? Omylem přes pustil máme vysvuky. Prýk vás tu, hoši. Všichni se. Tak co? Tak já tě pojď. Ta sedla. Tak, tyjo, to jsem sejmul taky. Cípneš. Řekl bych, že ne. Mrtka. Kolik vás tu je, hoši? Tyjo, tady... Pane Ulrichu, mám docela problém, tak jako pojď, jo, mi tu... Nějací zmrdí vole dávají docela bídu. Tak. Já bych potřeba, aby mě tu pomohl ten pes třeba. Nechci nic říkat. Dobré, pes pomáhá, co to jde? Dobře. O kurva. Dobře, tento dostává bídu, ale teď jsem dostal. Že se snad to radši nevysrám. Hezký, dobře, už jim dáváme. Copak, došli ti? Dobře, pan Ulrich to tu drtí. To je ono, tak a počkat, není všechno. Tam je ještě jeden zmrt. Já ho, to už nestihnem, ten v pyžamu. Pes by ho mohl zakousnout, ale já to nestíhám. Asi na to seru. Tak co, pane Ulrichu, dali jsme to, já jsem sice trochu posekaný. Jak jsme to dali? To ještě není všechno, já doufám, že ano. Že ještě se někam rozběhl. Jo, tady to mají tak jakože hezky, tyjo, dívejte se, to mají tady pěkně udělaný. Tak, vy myslíte, že tam to bude ještě jako pokračovat, jo, pane Ulrichu? Tu máme takovou tajnou hudbu. Jako ještě, že ho tu mám, sám bych to nedal. Plus pes teda, samozřejmě pes taky pomáhal, nemůžu říct, že ne. Mám rožnout, nebo rožnout, on tomu nebude rozumět, on je z Německa. Mám rozsvítit pochodeň, tam se nebudeme dívat, kdyby tam byl nějaký zmrt. Hej, já teď vím, že vidíme úplně hovno, ale já chci ten štít. Slyším hlasy. Takže potřebuji štít, tak nesvítím, jo? Doufám, že tu máte lucerny, aby jsme viděli, jak vás budeme zabíjet. Už tu je čím dál víc nějakých zvuků. Jo, už jsme tady skoro, už jdeme. Já tu nic nevidím, ale... Dobré. Doufám, že to je osvícené tady, osvětlené. Dobré, ti nejsou těžko odění, to je super. Jenom ten jeden má purpoint, nebo jak se to jmenuje. Tak, hoši, jsme tady. Ale, koho pak to tu máme? Ježíši Kriste, kdo jste a co tu chcete? Držubu. Jsem tu na příkaz královského hejtmana pana Kobily. Mhm. A on je? Pan Ulrich. Do toho ti nic není. Jsem si jist, že se můžeme domluvit. Mám tu plno zlata. Můžeme se dohodnout na jedné věci, že zavřeš držku. Dobře, pan Ulrich. Prosím, neber si to osobně. Počkej! Proč? Chceš si ho zabít? Jak je libo, já se v tom nějak nevyžívám. Nemůžeš ho zabít. Mám přikázáno ho přivíst na rataje.
To je blbý. Já mám zas nakázáno zabít všechny, který mají s tímhle co dočinění. To nemůžeš! Nemám na vybranou a ty to dobře víš. Ulrichu, neser mě, ty vole. Já nechci s tebou bojovat, hej. Proč ho chceš zabít? Může vědět spoustu věcí. Právě proto. Můj pán si nepřeje, aby se tenhle člověk dostal do cizích rukou. Obzvlášť pokud jde o Racka Kobinu, chápeš? Ježišmarja. Co mám říct? Takže on vlastně je proti Rackovi? Můžeš utéct? Jo, to řeknu. Nebo si zrádce, tomu řeknu. Co mám říct? Potřebuji vaši pomoc. Hlavně s Ulrichem to bylo jako fajn, jo, ale jako to, že vlastně jakoby nechce ho dát Kobylovi, tak evidentně je zrádce, jako. Tak to řeknu. Seš zrádce? Jo. Chlapče, svět není černobílej. Chvíli jsme sice stáli na stejné straně, ale teď už nestojíme. Tak už to hold chodí. Já musím nějak říct tady tohle. Nemusíš se vracet k Rosenbergu. A jak tohle víš? Mr. Fejfar poznal písmo na původním Glejtu. Říkám to pořád. V téhle zemi není žádný tajemství v bezpečí. A kam bych podle tebe měl jít? Do služeb pana Racka. Do služeb ke Kobylovi? Kde pak? Kdyby zjistil, co všechno jsem pro Rosenbergy dělal, nechá mě pověsit na nejbližší strom. Ale máš pravdu, nemusím se vracet k Rosenbergům. A vlastně už ani nemůžu. Proč? Jsem rytíř beze znaku a bez pána, nemělo by se vědět, komu sloužím. A jestli se to rozkřikne, Rosenbergové se mě stejně zbavějí. Nemůžou si dovolit, aby se mnou byli spojovaní. A kam půjdeš? Nevím, někam. Tohle není poprvé, co se mi to stalo. Zbohem, Indro. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Tak to je perfektní. Já jsem rád, pane Ulrichu, že můžu tohle schovat. Měj se a děkuju za vše. Kde tam badna zmrdů? Ty kriple. Lež a ani se nehni. Já si rožnu. Konečně. Tak. Hej, dobré, že máme takové vyjednávací schopnosti. Budeš tady jako, ty tu budeš jako koukat? Aha, počkej. Já jsem nepočítal. Dobře, já tu jenom se porozhlínu a tady nic není, takže musím si promluvit s tím debilem prostě. Prosím, prosím, přece se můžeme nějak dohodnout. Jasně. Dohadovat se můžeš, ale ne se mnou a ne tady. Jdeme. No, výborně, to jsem hezky dola, to bylo jenom. Tak pojďme. Mr. Fejfar už se tě nemůže dočkat. No hlavně doufám, že tady nebude nějaká zrada. Že by mě třeba někdo obklíčil, nebo Ulrich mě chtěl bodnout dozad, ale ne, ten vypadá v pohodě. Tak, doufám, že bude... O, skvělé! Hej, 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 hej! Skvělé, Indro. Děkuju, mistře Fejfare. Nebylo to vůbec snadné. Vemu pár mužů a prohledáme to. Co mám dělat já? Nejdřív si odpočiň a pak jeď do Ratají. Pan Racek mezitím nechá toho mizeru vyslechnout. Snad z něj něco dostanou. Dobře. Uvidíme se na Ratajích. Jo, jaký jsme naráz kámoši. Panem Fejfarem, když si to představíte, že on chtěl ohýbat a měl si vzít Terezu, jestli se nepletu. A následně ho ohýbám já a přitom tady tak spolupracujeme veselé. Dobrý, on ani neví, koho mám v posteli, že? Dobrý, ale furt lepší než takový plesnivý dědek, že? Tak, co je ale důležité, že jsme teda udělali velký kus práce a proč jsem zrovna tady, jako to by mě zajímalo. To je na hovno. Dobře, takže, že, počkat, tady to nejde vidět, ale jakože... Tady, vidíte to? Já mám pochodeň. Tak super, tu samozřejmě schovám a vemu si radši ten štít, vypadá to důstojněji a ne tak stupidně. Tak, výtečně, tak už mám holé ruky. Máme holé ruce, tak, ale to bylo jindy a jinde. Tak, teď teda si jedeme za tou Johankou konečně do kláštera. Ta už se mnou ani nepočítá, že se mnou prohodí řeč, ale já stejně dodržím slovo. Takže jedu a
A tím to dneska zakončíme. Počkej, jdu správně. Jo, neskutečně ano, poprvé jsem to asi trefil. Tak, pan Ulrich teda, já jsem byl tak rád, že jsem ho nemusel nějak s ním fajtit, jako mě připadal hrozný sympaťák. A pomohli jsme si prostě různě navzájem a spolupracovali jsme fakt dobře. Jak by mě to štvalo, kdyby teď jsem musel proti němu pozvednout zbraň. Naštěstí se to obešlo bez toho. A stačilo prostě si rozumně, diplomaticky promluvit. No, doufám, že to bude stačit i teď s Johankou, protože ta je zapletená v podstatě kacířství, dá se říct, protože lidi to tady určitě nebudou úplně brát v pořádku a statečně a proto, a zrovna jde, počkej, já se umiju, ať se jí líbím, na ní mě nezáleží samozřejmě, já mám Terezu, ale počkej, Johanko. Teda Johanko, ta tvoje řeč na rinku, přísahám, že nic takového jsem jakživ neslyšel. Úžasné. Promluvíme si o tom, prosím, později. Byla za mnou Guta, žena sázavskýho krejčího a byla dost zoufalá. Slyšel jsi to? Jo, trochu jo. Jo, slyšel jsem všechno. No, tak jí poraď. Ale já vůbec nevím, co jí mám říct. Pana Marie mi nic takového neukázala. Jo. No a teď je otázka. Když řeknu, pleteš lidem hlavu, tak ona si třeba řekne, jo, seru na to a může to být dobrý. Když jí řeknu, že udělal dojem, tak v tom bude pokračovat určitě. A teď je otázka. Když řeknu, pleteš lidem hlavu, určitě půjde reputace do prdele, jo. Ale já nechci prostě, aby se jí něco stalo, protože když takto člověka podporujete, tak ona bude dál a dál šířit tady ty svoje sračky. Oni ji určitě nazvou kacířem, to je jasné, to tak prostě bylo, jo, já to vím, ty vole, úplně to cítím. Takže já řeknu, pleteš lidem hlavu, vyser se na to. Vidíš, co se stane, když lidem blbneš hlavu? Jasně. Měla bys toho okamžitě nechat. Tak. Ale já přece musím vykonat, čím mě pana Marie pověřila. Jdi do prdele s tím. A ty mi s tím musíš pomoct. Ne. Prosím. Zastav se za tou Krejčovou, kdybys měl náhodou cestu kolem. Naschledanou. Nechci. Jako aspoň mě to nedalo negativní reputaci, jo, ale to je prostě v prdeli. To zase bude ježišmarja. Tak ještě toto uděláme. Pokušení Krejčího Ambrože. Tak. Takže jdem za Krejčovou. Zdravím, šafáři. Bratr šafář, to byl, myslím, že asi se nepletu. Tak, já to tady střihnu, klasicky, tady mohla být zrovna vyšlapaná cestička už. Tak, dívejte se, jak mě to tu jde. Tak, a jdeme za tou Gutou, či jak se jmenuje. No, uvidíme, co bude. Tak, toto ještě asi bych dodělal možná, čověče. Ať to máme nějak complete. Sice se to furt prodlužuje, že, ten díl, ale věřím, že vás to baví, já doufám v to. Tak, doufám, že už jsou hlavně všichni aj zbuzení. Tak, Krejčí je někde tady vzadu, tak doufám, že tu bude i Krejčová. Já se radši podívám, ať tam nejdu na prázdno a zbytečně. Tak, jak to vypadá? Palmberg fakt ne. Tak, tady. Jo, je tam vzadu zkrátka, jasné. Je vzadu u sebe doma, no. Takže tady. Tak, skvělé. Jdeme na to. Haló, můžu dovnitř? Je tu někdo? Paní Krejčová. Tady je. No, nevypadáš zle. A není to ani hit parád. Tak co potřebuješ? Aha, ty jsi nepříjemný jak prdel. Poslala mě Johanka. Požádala mě, abych ti pomohl. Ale Johanka říkala, že přijde... No, to no je jo. Asi pravda. No, Johanka má práce nad hlavu a navíc, tvůj muž bez tak na ženskou nedá, když ani nedal na tebe. No, ale co teď? To teda, spílám mu za... Johanka říkala, že by pomohlo, kdyby se Ambrožovi hra zprotivila a uvědomil si, že to nesvědčí ani jednomu z vás. I ty jeho kostičky jsem mu už několikrát sebrala, ale vždycky si někde obstaral nový. Pro boha to ne. Já chci... Spíláním ničeho nedosáhneš. Tvůj muž si to musí uvědomit sám. Kdyby kvůli mně přišel o všechno, co má, dalo by mu to lekci. A pak bychom si promluvili jako chlapi. Pro boha to ne.
Já chci, aby přestal hrát, ne aby nám prohrál střechu nad hlavou. Ne, nebojte se. Cokoliv od něj vyhraju, vrátím vám to. Ale nejdřív musí opravdu uvěřit, že jsem přišel o všechno. Při paně Marii? Tak to nic. Chci. Hej, to je na hovno, toto mě fakt sere, jak je to idiotsky udělané, jo. Toto fakt na to vůbec nesedí. A vlastně nevíte z toho nic, jo. Slibuji, že všechno vrátím. Všechno vrátím do posledního groše. Pana Marie je mi svědkem. Když myslíš, že to pomůže? Tady není, protože se chystá na cestu... Jo, zase prostě úplně dementní, jo, jako ona. Tady není a sekne se to, jo, jako to je, vole, pojebané, to je na hovno. Takže, kde ho najdu? Kde najdu Ambrože? Tady není, protože se chystá na cestu do Kutné hory. Má tam nějaký obchodní záležitosti. A pospěš si, říkal mi, že chce vyrazit... No, a nevím nic, ty pizdo. No, nedávno mi slíbil... Ty vole, jděte do prdele, kurva, tak já nevím, co mám dělat. Bude si se mnou chtít zahrát? Ale vím, že to není pravda. Hraje dál. Hlavně, když se trochu napije. Je to rozbitý. A když má pocit, že má šťastnou ruku, dne a hrál by až do rána. Dobře. Fajn. Díky za radu. Jo, za jakou? Jste do prdele. Co to je za mrtku? To je tak špatně udělané, to je hrozné. To mě hrozně třeba jako sere, jo, a zklamává zároveň. Já teď vlastně nevím nic, takže pokud tady nebude jasné, kde on je ten debil, naštěstí je v hospodě, tak bych byl úplně v prdeli, jo. Takže asi tolik k tomu. No a já ho mám ožrat do němoty, mám ho napravit a obehrát, aby ztratil chuť hrát, to by šlo a není to problém. Krejčové pomáhám. Oprava je zatím stranou. Tady mám ještě ten tučný kšeft, že? To bych taky mohl někdy udělat. A tady už jenom teda se mám vrátit za Radskem. Jasné. No tak jedem do hospy. Jo, počkat, ježišma, proč tady pískám. Jako to mě štve, no, že ty dubbing věci prostě jsou jako nějaké, nevím jestli rozladěné, kdyby. Jo, že zkrátka ona otvírá tlamu, vykládá nesmysl jenom útržkovitě, vy to z toho asi pochopíte, co jako zhruba říká, ale on řekne díky za radu, já ji neslyším, jo, tak to je třeba průser jak kráva, jo. Protože kdyby to na tom bylo postavené, tak vlastně nemůžu ani to hrát, což by bylo dost smutný, ale naštěstí to většina těch věcí jako funguje. A nevím, proč to tak je, že to jako normálně, regulérně všechno funguje a pak sem tam se objeví takový bullshit. Tak, tady máme toho blbečka. A to je asi tento, že? Je Skrejčí Ambrož, vyžranec chlastá. No, dámy a pánové, počkat, já si tady naproti něho sednu na drzáka. Tak. Tak, vítaj. Vítaj ty ovare. No a dneska se teda rozloučíme. Myslím si, že to docela stačilo. Udělali jsme toho zase jako kvantum. Jo, byly tam nějaké určité i nefér věci, samozřejmě. Nebudeme naznačovat, jo. Co se týkalo toho turnaje, a z toho dneska si nezaspím. A potom tam byly samozřejmě zase nějaké zajímavé věci, jak jsme třeba perfektně se posunuli dál v rámci příběhu, to se nám povedlo, jak jsme to krásně vyřešili i s Ulrichem, a jsem rád, že nikdo kvůli tomu nemusel tak nějak úplně přijít o život. Co mě sralo, že jsem vlastně ty blbečky, co jsme jich tam zešlahali před jeskyní, takže jsem jich tam jak kdyby neobral, jo? To mě teď trošku mrzí, protože určitě u sebe nějaké věci měli. Nicméně to jsem úplně neodhadl vlastně, že to tak rychle se bude katapultovat ten příběh jako pryč, jo, takže jako asi se tam můžu vrátit, ale samozřejmě už tam nic nebude po nich, jo, takže smolíček, pacholíček. No a teď teda jenom poladíme tady toho Krejčího Ambrože, tím se posuneme s Johankou tam, kam potřebujeme, myslím v rámci příběhu. A potom v podstatě se asi zase vydáme jako dál a dál ze Sázavy, protože tady už to bude mít teoreticky pořešené. A co důležité, my už zase se musíme někdy i třeba podívat do Přibyslavic, že jo? Protože já jsem tam nebyl snad 56 dílů a vůbec nevím, co se tam děje. Jako jestli dojdu a nebude tam kostel,
všecko bude prochlastané v té vesnici, tak to bude katastrofa. Ale ještě musíme vylepšit poslední věc a to je právě ta richta, jo, protože ta nám jako jediná zbývá, takže tolik asi k tomu. Dneska teda je to vše, já děkuju za pozornost, samozřejmě jsem rád, že vás to stále baví, protože mě ano a chci to celé dohrát, to je asi jasné, kvůli tomu to děláme, aby jsme věděli, jak to dopadne a co se tu dá všechno řešit. Trošku mě mrzí ty dubbingové scény některé, ale budíš, jo, musím to polknout, když to řeknu tak nechutně, fuj, ty vole, úplně si představu něco divného. A tím pádem dneska končíme, takže mějte se a příště zase někdy naviděnou, naslyšenou.